Tento pořad vám přináší MOL Česká republika. Historické skvosty, legendární závodní speciály a neuvěřitelná atmosféra. Na Le Mans Classic letos startovalo 5 českých posádek. Rallyové závody mohou zakusit i milovníci elektronického sportu v rámci projektu Škoda e-Rally Cup. 50. Bohemia Rally Mladá Boleslav, bitva do posledního kilometru a první vítězství Dominika Stříteského. Eliška Slavíková začínala na minikárách, ale tu si jde svou první sezónu v rallyovém voze. Jediný český zástupce na dalším podniku mistrovství světa v rally, Filip Kohn, jede bojovat do Estonska. To vše vám nabídneme v dnešním díle pořadu Týden v motorsportu. Celé 3 týdny po slavné 24-hodinovce v Le Mans se na tomto francouzském okruhu opět rozburáceli motory. Tentokrát ovšem nádherných historických skvostů. Na Le Mans Classic dorazilo 5 českých posádek. Sportovní vozy s vybranými rodokmeny si dali dostaveníčko na unikátním Circuit de la Sarthe. Tento okruh má minimálně 2 specifika, která jej činí nezapomenutelným a jedinečným. Za prvé, jeho délka je 13 km a 626 metrů, což znamená, že je jedním z nejdelších na světě. Druhou zvláštností je, že se skládá z větší části i z veřejných komunikací, které jsou do něj v době vybraných závodů začleněny. Slavný závod 24 hodin Le Mans se zde jezdí od roku 1923 a letos tak slavil sté výročí. Na stejné trati se od roku 2002 ve dvouletých intervalech jezdí také ojedinělý podnik Le Mans Classic, kterému byla udělena výjimka ke startu na tomto okruhu. Tentokrát už po 11. Na Le Mans Classic jsou závodní auta rozdělena do 6 startovních skupin nebo také gridů podle roku výroby. Startovaly zde vozy vyrobené v letech 1923 až 1981. Vstupenkou na tuhle sešlost byla dřívější účast na legendárním závodě 24 hodin Le Mans. Během závodního víkendu absolvovali posádky účastnící se hlavního závodního klání 3 jízdy po 43 minutách. 2 za denního světla a 1 v noci. Všechny české posádky byly v kategorii vozů z let 1949 až 1956. K vidění byly hned 2 vozy Aero Minor Sport. V jednom posádka David Karásek, Zdeněk Kašpar a Michal Froněk a ve druhém se střídali Pavel Dušánek, Bohumír Svoboda, Jiří Navrátil a Jaroslav Větvička. Moje motivace být tady je stejná jako u těch lidí okolo, to znamená být se spoustou krásných historických závodňáků, užít si atmosféru na dráze, která je historicky asi nejslavnější tratí pro vytrvalostní závody a pro takováto autíčka, takže je to sen, který se mi naplnil. Mám rád historii,
ať se to týká architektury nebo designu, a samozřejmě design timeout je obrovský téma, je to inspirace nejen z toho estetického hlediska, ale u těch závodních aut nebo u těch různých průkopnických, je to hlavně spíš jako konstruktérská záležitost, jo, a ta je obdivuhodná, tu vlastně od mládí sleduju a studuju se spoustu designérů, z automobilového designu jsem se potkal, ale tady je to ještě trošku něco jiného, je to prostě vášeň i pro ten sport. Jedním ze zástupců typicky české značky je speciál Škoda Sport, kterého do Le Mans přivezli opět Michal Velebný se Stanislavem Kavkou. Je to prostě jiný, je to prostě syrový, je to prostě zajímavý, když to na té rovince jede přes těch 160, tak je tady docela průhan. Teď to řízení je prostě hrozně pomalý, takže ve chvilku, když se vám to sklouzne, už byste měla dávat kontra, tak už to kontra dávat nemusíte, protože už máte dělat úplně něco jiného, protože než to přemotáte, tak v podstatě vyroste kedlup, jak já říkám, jo. Takže to je samozřejmě, to je syrový a je to jako veliký prožitek. Poslední dvě české posádky ve stejném startovním poli zvolili ke své účasti na Le Mans Classic 2023 francouzské historické skvosty, a to Talboty Lago. V jednom se střídali František a Robert Kudelovi společně s Robertem Sulmou a ve druhém závodili Ivo a David Smutní s Petrem Breckou. Je to úžasný zážitek. To, kolik je tady lidí, kolik je tady ostatních vozů, ta atmosféra, která tady je, to, že se s tím autem opravdu jezdí rychle, závodí, že to je to atmosféra, která se asi jinde zažít nedá. To nesmírně vzrušující, stresující, příjemně stresující a vlastně ti to nedojde, dokovať pak z toho auta nevystoupíš. Nebo respektive takhle. Včera, když jsme jeli v noci za deště, tak jsem si to obrovsky užil a přišlo mi snad, že poznávám tu trať z těch všech filmů, který máme nakoukaný, víc než ve dne, když jsem do toho sedl poprvé a byl jsem zkrátka, jak se říká, ze všeho vykulený. Jediná česká posádka se Škodou Sport byla nucena odstoupit kvůli poškození jejich vozu, které zapříčinil francouzský závodník jedoucí v Lotusu z roku 1957. Po drobné jezdecké chybě jsem se ocitnul v únikové zóně a bohužel jeden z pilotů za mnou neodhalil situaci a odstnul se přímo ve mně. Drobná jezdecká chyba taky a závodní incident. Co to znamená vlastně v tomhletom závodě? No, nebudeme dál pokračovat, je tam potřeba drobná klempířská oprava, ale to si chceme nechat na doma. Zbylé čtyři české posádky letošní ročník Le Mans Classic dokončili a na závěr si užívali také neuvěřitelnou atmosféru celé akce, kterou navštívilo dohromady 235 tisíc diváků z celého světa. Tak já roblou přeju ty vole, že jsi to dal. Byl to boj, viď? Super. Co? Dobrý. Kluci, tak se mějte hezky. Česká stopa na Le Mans Classic ovšem nebyla pouze v hlavních závodech celé této akce, ale také v těch, dalo by se říci, doprovodných. V kategorii Endurance Racing Legends, tedy mezi legendami vytrvalostních závodů, jel také prozatím jediný český pilot ve Formuli 1, Tomáš Enge.
Po 20 letech od vítězství tady na Le Mans se sem opět vrátil Tomáš Enge. Tomáš, jaké to je být zpátky, byť na jiné soutěži, ale stejném okruhu? Musím říct, že dlouho jsem o tom přemýšlel, jak se budu cítit vlastně být v Le Mans za prvý po 20 letech s tím letím vozem, co jsme tady zvítězili, a za druhý po nějakých 13 letech, kdy jsem tady jel naposledy. Ale zase na druhou stranu prostě člověk kouká na ty závody televizi, dokonce to jezdím i na simulátoru tady tu trať, takže je to krásný zážitek, nebo krásný vzpomínky máme. Teď jsem si projel první trénink nebo první kvalifikaci a musím říct, že jsem chvíli z toho byl vyplašený, jak to auto vlastně nefunguje, jo, ale ve finále pak jsme se shodli s Petrem Kochsem, s kterým jsme tady vyhráli ten jeden na druhým autě na dalším Ferrari, že jsme se shodli, že vlastně před těma 20 lety to bylo špičkový auto. Dneska ty auta, moderní auta, GTčkový auta jsou zase úplně někde jinde, ale stejně je to nádherný, protože je tady prostě přes 300 km za hodinu s tímhletím 12 válcem, který prostě kvíčí těmi rovinkami a lesy, tak je neskutečný pocit a člověk prostě, ta nostalgie tam potom je. A že co se jednou naučíš, to nezapomeneš, platí, dokázal i Tomáš Enge, který si v kategorii legend vytrvalostních závodů dojel pro třetí místo. Dohromady se na letošním Le Mans Classic představilo přes 800 závodních skvostů a my už se můžeme těšit za 2 roky na další, v pořadí už 12. ročník tohoto unikátního závodu. A pokud jste milovníci historických závodních speciálů stejně jako my, tak už na podzim vám nabídneme na programu O2 TV Sport podrobný dokument nejen z celého průběhu této atraktivní události. Škoda e-Rally Cup je projekt značky Škoda, která tímto na českém trhu rozšířila své aktivity v oblasti elektronického sportu. Prostřednictvím stejnojmenné platformy přišla Škoda Auto s vlastním rallyovým seriálem v e-sportu. Tuhle tu soutěž vlastně jsme odstartovali v roce 2021 pod záštitou Škodovky. V té době jsme měli pouze 3 živá finále, kam ty hráči postupovali z online eventů. Byl to takový soubor 3 turnajů. V roce 2022 jsme to povýšili vejš, kdy v podstatě každý ten event se odehrával živě, byl streamovaný na televizi O2 TV Sport. A dneska vlastně startujeme nový ročník tady tím speciálním eventem, který vlastně měl jednu základní online část a hned jste hráči postupovali do tady toho živého finále, které se tady dneska koná. Liší se to v podstatě v tom, že do toho živého finále ty hráči postupovali třeba z 5 onlineových částí, to znamená, sčítali se body, probíhal tam turnaj a ty, kteří měli nejvíc bodů, tak postupovali do toho živého finále. Dneska to je jinak, dneska to máme tak, že jsme měli jednu soutěž, kterou online ty hráči mohli odjet během 7 dnů, těch nejrychlejších 8, postoupilo sem do tady toho živého finále. Takže na to měli pouze jeden pokus na místo třeba 5, kdy si mohli dovolit nějaký výpadek. Živé finále soutěže Škoda e-Rally Cup 2023 se uskutečnilo ve Vodafone Playzone aréně na Pražském Chodově. Celá akce proběhla před zraky diváků a fanoušků a měla tak pro soutěžící úplně jiný náboj a dynamiku, než když závodí v pohodlí domova. Jedním z přihlížejících hostů byl také aktivní soutěžák Věroslav Svrček, který díky rodičům, jenž byli úspěšní v rallyových závodech, také propadl tomuto kouzlu. Zakusil například závody do vrchu, také autoskéring a nyní jej můžeme primárně vídat na rallyových soutěžích. Spousta závodníků se tomu věnuje hodně, mají natrénované tratě, získávají různé zkušenosti. Já jsem se tady tomu nikdy moc nevěnoval, já jsem se spíš trávil čas v dílně, snažil jsem se připravovat si auto a pak prostě zkusit na trati předvíct nejlepší výkon, ale vím, že některý kluci jsou schopní díky tady tomu, díky tréninku z e-sportu předvíct hodně slušné výsledky. V osmičce nejúspěšnějších na tomto finále nechyběli zkušení matadoři. Ani mladé naděje a čekalo na ně 8 rychlostních zkoušek španělské rally, které se jeli na suchu i mokru, za světla i za tmy. Jan Hujíček, člen e-sport týmu Tomáš Enge Sim Racing, který zvítězil v kvalifikační online části a byl také favoritem tohoto finálového klání, se od začátku držel na medailových pozicích a po 3. RZ se dokonce dostal do vedení. 4. rychlostní zkouška se mu ale úplně nepovedla.
on klesl na třetí místo. Na této pozici nakonec soutěž Škoda e-Rally Cup 2023 dokončil. Tak za dnešní Škodovku jsem maximálně spokojený, jakože Míša nám dal strašný obklad. Na to, že jsem vyhrál kvalifikaci, tak jsem spokojený. Trénink jsem tomu věnoval docela dost, takže ten výkon byl trošku horší, ale jako za třetí místo jsem spokojený. A jak sám Jan Hujíček, který vyhrál reálnou spolujízdu v soutěžním speciálu Škodě Fabia Rally 2 zmínil, na tomto finále zazářil teprve 15-letý nováček Michal Wolf. Syn loňského vítěze Škoda e-Rally Cupu Milana Wolfa udržel nervy na úzdě, podával skvělé výkony a zaslouženě si dojel pro vítězství. Třeba na takovýhle závod, jakože třeba od Škodovky právě, tak trénujeme víc, třeba 10 hodin týdně nebo tak. A doma máme jenom jeden simulátor, na kterém se vždycky s taťkou střídáme. Jeho baví teda víc jiný hraní, než zrovna jezdit rally, ale říkal, že to zkusí a já věřím, nebo věřil jsem, že je dost rychlej. Ano, a vyšlo to, takže spokojenost. Bezplatnou zápůjčku elektromobilu Škoda Enyaq RS na 2 měsíce sice spíše využije otec Milan Wolf, ale kromě toho se také vítěz veze v reálném soutěžním speciálu Škodě Fabia Rally 2. Odměnou za druhé místo byly 2 VIP stupenky na letošní baru Czech Rally Zlín. Ty nakonec získal Jan Karabina, i když se svým výkonem zcela spokojený nebyl. Tak jelo se tak nějak podprůměrně, protože oproti mému domácímu setupu je tohle hodně jiný, takže jsem si hodně zvykal. Z začátku prostě jsem jel opatrně, protože jsem si nevěřil na tom setupu a postupem času jsem se na to začal zvykat a začal jsem tlačit, no ale bohužel to nestačilo. Další turnaj startuje na podzim. Čistokrevná VRCčka a premiérové vítězství Dominika Stříteského. Už za okamžik vám nabídneme to nejzajímavější z 50. Bohemia Rally Mladá Boleslav. Na dalším podniku PSG mistrovství České republiky v rally 50. Bohemia Rally Mladá Boleslav čekalo na jezdce dohromady 12 rychlostních zkoušek v celkové délce necelých 142 kilometrů. Do svého nabitého programu, který je letos primárně zaměřen na závody mistrovství světa v rally v kategorii VRC3, zařadil Bohemku také Filip Kohn. A moc se těším, tak po dlouhé době zase v Česku, někam jsem se posunul za ten rok, tak se těším na výsledky a ty karezety jsou krásný, je to stejně jak minulý rok, takže mám pěkný vzpomínky, tak doufám, že to bude dobrý. Celou soutěž odstartovala superspeciálka na driving campu autodromu v Sosnové. Zde nakonec třetí pozici obsadili Jan Kopecký s Janem Hlouškem, druzí byli Václav Pech s Petrem Uhlem a stejně jako loni zvítězili Dominik Stříteský s Jiřím Hovorkou. Pocity super, povedlo se to stejně jako loni, nicméně ta pravá rally začíná zítra, takže uvidíme, co se nám zítra povede udržet. Plánuji udělat pro to maximum, abychom se venci s Honzou udrželi, protože to tempo zase nasadí určitě obrovské a uvidíme, jak nám to půjde. No je to začátek rally, to je vlastně takový jako rozping 5 km, není nic oproti tomu, co nás čeká vlastně zítra. Takže tady to bylo takový jako pro nás nutný zluto absolvovat, ale bylo to moc hezký, protože tady bylo docela dost lidí, jalo se vyrovnaně, takže naplno. Při prvním průjezdu sobotní nejdelší rychlostní zkouškou Radostín byli nejrychlejší Václav Pech s Petrem Uhlem a do odpolední sekce úvodního nabitého dne vyráželi se ztrátou 0,1 sekundy na do té doby vedoucí posádku Dominik Stříteský Jiří Hovorka. Předposlední sobotní RZ rozhodla o tom, že se do čela vyhoupli Václav Pech s Petrem Uhlem a na posledním měřeném rychlostním testu tohoto náročného dne se na druhé místo posunuli Jan Kopecký s Janem Hlouškem, kteří tentokrát sváděli těsné souboje nejen s Václavem Pechem, ale také s Dominikem Stříteským. O atraktivní podívanou se postarali na tomto jubilejním ročníku také posádky Jan Dohnal, Ivo Vybíral a Jan Skála, Jiří Skořepa, kteří startovali v poháru pořadatele.
Na tratích letošní Bohemky se představili s čistokrevnými speciály BRC. Obě české posádky předvedly, co tyhle fungující bestie, Ford Fiesta VRC a Citroen C3 VRC, které se proháněly po tratích mistrovství světa v rally, dovedou. Pro fanoušky motorsportu i návštěvníky Mladé Boleslavy byla na Komenského náměstí otevřena Škoda Fanzóna. Se řekni, je to tady super. Je to tady strašně super. Něco jsme vyhráli, tak jsme spokojení. Bylo to tady moc pěkný. Děkujem. Tak nejlepší jsme my od Škodovky. V nedělní závěrečné etapě byly na rychlostních zkouškách nejen asfaltové povrchy, ale také přes 3 kilometry šotoliny. Na přejezdu mezi 8. a 9. rychlostní zkouškou byla nucena kvůli poruše motoru odstoupit do té doby vedoucí posádka Václav Pech Petr Uhel. Dominik Střítezky s Jiřím Hovorkou vyhráli úvodní 3 rychlostní testy první etapy posledního dne. Poslední 3 RZ-ty celé soutěže se tak nesly v duchu souboje o absolutní prvenství mezi posádkami Střítezky Hovorka a Kopecký Hloušek. 10. rychlostní test vyhráli Jan Kopecký s Janem Hlouškem, 11. Dominik Střítezky s Jiřím Hovorkou a závěrečný 12. sice opět ovládli Jan Kopecký s Janem Hlouškem, ale pouhých 0,8 sekundy chybělo k tomu, aby si desetinásobný vítěz rally Bohemia Jan Kopecký připsal další výhru na této soutěži. Samozřejmě tady s tím autem ještě nejsme úplně 100% sladěný, nemáme ten ideální setup, ale zlepšuje se to každý závod, v každém servisu se snažíme to malinko zlepšit a daří se nám, což je důležitá zpráva. Dominik Střítezký se tak ve stopce poslední rychlostní zkoušky radoval ze svého prvního absolutního vítězství v dosavadní kariéře. Paráda, opravdu paráda. Potom, jak dopadl Krumlova, takhle jde to tempo, bylo dobré. Po těžkých ústopečích skrz Peťu je to super se sem takhle vrátit. Myslím si, že on za do toho dal všechno, my taky. Jak těžké bylo udržet hlavu před tou poslední RZ-tou? No, celou tu sekci bylo těžké udržet tu hlavu, protože je to město mezi patníkama, pak rychlý vinec, teď tady tahle zrádná šutolina. Vyšlo to, jsme rádi. A i když Bohemka Adamu Březíkovi úplně nesedí, tak letos si s Ondřejem Krajčou dojeli pro třetí místo. Tak chtěl jsem jenom dojet, a je to ještě lepší, jsme třetí, takže pěkné body do mistráku a nemůže převládat nic než jen spokojenost. Filip Kohn své zkušenosti z mistrovství světa v rally na Bohemce zúročil a dojel na skvělém 10. místě absolutního pořadí. Ten progres přes ten víkend je obrovský a teď na tý poslední jsem se svést fakt parádně. Ta šatolina skoro celý naplno, je to fakt brutus, ale ty zkušenosti jdou strašně znát, kde jsem byl minulý rok a teď. Jednou z účastnic akce Rally dětem je také aktivní soutěžačka Eliška Slavíková. Eliško, jaké to vlastně bylo, před jak dlouhou dobou se zúčastnila tohoto programu? Tak myslím, že to je tak 4 roky zpátky, kde jsem se poprvé na Rally Příbram zúčastnila akce Rally dětem a měla jsem možnost tak podívat se do zázemí Vančík Motorsport. Projekt Rally dětem, který realizujeme spolu s Vančík Motorsport a vlastně ukazujeme fanouškům, převážně dětem, to zázemí rally, jak funguje servis, vůbec jak funguje stravování toho týmu, jak ten tým se baví a vlastně užívá i na rally. Bylo to krásný, pro mě to byla taková první zkušenost podívat se do velkého týmu, okupnout to, jak to tam funguje a jak to tam vypadá. A určitě to byl ten malý poput, jeden z mnoha, který mě dovedl až sem.
Nyní 19-letá Eliška Slavíková není už jen návštěvnicí servisní zóny. Sama totiž píše svůj rallyový příběh a fungování na velkých soutěžích prožívá doslova na vlastní kůži. Vášeň pro rychlost v sobě objevila už v dětství, nebo lépe řečeno její táta Honza, když ji v 5 letech posadil do minikáry a ona začala závodit. Je to vlastně sport, který je bez motoru. Jezdíme pouze z kopce a jezdíme slalom, takže na trati máme 3 slalomy a samozřejmě jde o to, aby jsme co nejrychleji sjeli dolů. Do rallyového speciálu usedla poprvé loni na sprintce ve Fulneku. Letos se Eliška Slavíková společně s tátou Honzou, který dělá navigátora, rozhodli sbírat zkušenosti na velkých domácích soutěžích v závodní jedničkové Škodě Fabii. Je to 1.4 16 ventil, německý motor a máme něco kolem 160 koní a 180 Nm. Když před 4 lety navštívila Eliška Slavíková MOL Rally dětem, jistě ještě netušila, kam se dokáže posunout. I tuhle mladou závodnici můžete potkat v zázemí českých rallyových závodů, kde je pro vás mimo jiné připraveno mnoho dalších aktivit. Chtěl bych pozdravit a pozvat všechny fanoušky na další zastávku do Zlína na Barum Czech Rally. Chystáme řadu nových překvapení spolu s Vančík Motorsport. Budeme poskytovat jízdu v motokárách. Opět tam bude virtuální realita a řada dalších věcí a doufám, že i skvělé pochutiny z Freshcorn. V dnešní soutěži může jeden z vás vyhrát hodnotné ceny od společnosti MOL Česká republika. Stačí odpovědět na otázku, před jak dlouhou dobou byla poprvé Eliška Slavíková na MOL Rally dětem? Za A před 6 lety, za B před 4 roky, za C před loni. Pro vaše tipy je do 27. července připraven formulář na našich stránkách www.oututvsport.cz. Předposlední víkend v červenci proběhne už 8. podnik mistrovství světa v rally. Tentokrát se seriál přesune do Estonska, kde je opět primárně šotolinový povrch a jediným českým zástupcem bude s Fordem Fiesta Rally 3 Filip Kohn. Jo, tak je to šotolina, hodně rychlá šotolina. Já na tady tom nemám, bude to jako moc kilometrů, takže to je něco novýho. Ale jako mě rychlost nevadí, ta šotolina bude určitě něco jiného. Bude to asi tvrdá šotolina, měkká, bude se to střídat, takže hned zatím máme Finsko. Ale to určitě hraje spolu Estonsko-Finsko, takže si myslím, že to bude super trénink na Finsko právě. Po souřena pro Filipa Kohna předešlém podniku mistrovství světa v rally na Sardinii s navigátorem Angličanem Tomem Woodburnem se tato dvojice rozhodla pokračovat i na dalších světových soutěžích. Hodně štěstí, pánové, nejen v Estonsku. Ahoj, zdravím vás všechny, tak doufám, že všichni budete sledovat mistrovství světa v Estonsku na Auto TV Sport. Pojedu tam jako jedinej Čech a ty RZ budou opravdu těžký, tak doufám, že nás budete sledovat. Čau. Jako první důvod bych uvedl jednoduše cenu vozů, protože dnešní ceny nových vozidel jsou vysoké a úroky taktéž. Typic Go. Auto se nekupuje.